Rodina Plocova žije v Hradci Králové 12 let. Mladí manželé mají dvě malé dcery. Starší holčičce je 5 let, mladší 6 měsíců. Přestože je paní Plocová na mateřské dovolené, snaží se celá rodina žít velmi aktivně. Jak říkáme, v zájmu vlastního zdraví chodím do práce, občas si oddychnout, tak jedno dopoledne v týdnu chodím právě za bar do Budulínku. A je to úžasný, tam vypnu, tam jsou cizí děti, ty vypnete a vrátím se domů a jsem v klidu. Ten Hradec na tu aktivitu je ideální, máte vždycky kam jít, i tu práci se ženu podle mě tady spíš, než kdyby jsme bydleli kdekoliv jinde. Pan Ploc celý svůj dosavadní život věnuje sportu, a to na profesionální úrovni. Jedná se o brokovou střelbu, speciálně dělám kategorii trápě, si to někomu říká. Je to na té asfaltové terče, jak se střílí s brokovnicema, takže tímhle tím já se teďka momentálně živím. Hradec Králové je podle Plocových místem, kde se dobře žije. Já jsem rodilej Hradečák, já jsem se tady narodil. Cestoval jsem sice celou republiku, de facto, protože otec byl voják, takže jsme cestovali po celé republice, ale znova jsme se vrátili do Hradce. No a co se týče Hradce, tak už z historie známe všichni, že to je vlastně salonní město, že jo, republiky. Kotěra, Gočár, to byli výborní architekti. A z tohohle důvodu je Hradec, co se týče po té stavební stránce, tak je nádherný město, prostě určitě. Plocovi o změně trvalého bydliště rozhodně neuvažují a město Hradec Králové teď pozitivně vnímají především z pohledu vyžití s dětmi. Mně se tady líbí moc, je tady zeleň, je tady prostě spoustu parků, i když je chtějte a tady zastavět, ale zatím ta zeleň tady je a je tady spoustu programů pro děti, kam můžete jít vlastně i do center, jako je Budulínek, pak jsou tady různě, jako je Amátka, prostě spoustu aktivit, ty děcka mají kam jít a mají se kde vyřádit. Je to krásné město, je tady spousta vyžití, spousta sportovních areálů, spousta zábavy, já nevím, kina, divadlo nádherný, takže z tohohle důvodu asi zůstaneme Hradečákama.